Já vím, Carol. Doktor Graham mi všechno řekl. Ale musím ti něco říct, než umřeš. Ty šaty, které jsi našel... Vypnul! Tak jak jsi dneska měl? Spořádal jsi dost čokoládiček, zhlédl si dost blbovinek? Stává se z tebe lítostivá žena v přechodu. Pochopu si začal šlakovat nechty a kupovat korzety. No a co jsi dělal ty tak úžasnýho? Dneska jsem splnil 17 bodů ze svého denního plánu. Zatímco ty si za celý svůj život nic nedokázal. Čel jsem do důstojnického bloku. Kdy? Dneska ráno. Vždyť ještě není dekontaminovaný. Říkal jsi, že je už týden. Ne, říkal jsem, že to bylo ve čtvrtečním denním plánu. A ty jsi to ještě neudělal? Zítra. Mám to v zítřejším plánu. Bod 34 hned po naučit se portugalsky. Děkuju, to se mám na co těšit. A jak to, že ses tam poflakoval? Prohlížel jsem si záznamník snů Kočanský. Zdálo se jí o mě třikrát. Bylo to v palubním deníku. No a? Vyčisti mi chrup holy. Víš, musí na tom něco bejt. Přece neslíš ani kondu, je ti fuk. Jednou se mi zdálo o psu, což neznamená, že s ním chci spát. Něco na tom bude. Ohol mě, prosím, holy. Polistra, a proč se na sebe pořádně nepodíváš? Hned bys viděl, jak směšný připadáš ostatním lidem. Kdybych si mohl aspoň na chvilku mrknout na osobní disk Kočanský, třeba bych to zjistil. Lister, kdybys žil v celibátu jako já, neměl bys tyhle problémy. Ale věš, ty se zdal k těm páprdům ze společnosti pro celibát jedině proto, že si neumíš sám nabalit ženskou. Ne, to se mýlíš. Souhlasím se jejich filozofií, že láska je nemoc, která brzdí tvou kariéru a nutí tě rozhazovat peníze. Nikdy jsi nevrznul, protože jsi nechal mámu, aby ti kupovala oblečení. Mé oblečení bylo zcela normální. Neblbni, kalhoty, ty jsi měl tak krátký, že když jsi sednul, tak ti koukali kolena. A co Yvonne McGrudrová? S tou se vranil. Praštila se do hlavy o rumpál. Měla otřes mozku. To s tím nesouvisí, byla do mě udělaná. No jasně, říká ti Normene. Ale šla se mnou do postele. Jo, protože blbě viděla a myslela si, že seš někdo jiný. Patří, to nemá se co bouchat do hlavy. Rime, ty nevíš, co je láska. Jistě, že vím, co je láska. Mechanismus, jenž vynalezli bankéři, aby nás donutili přečerpat účet. Světlo. Rime, láska je... Láska je to, čím se lišíme od zvířat. Ne, Lister, od zvířat se lišíme tím, že nepoužíváme jazyk k čištění genitálí.